Pořádná pneumatika je první a nejlepší tuning, který by každý auto mělo dostat. A jestli se koukáš na tohle video, protože ti ze starý pneumatiky trčí drát, nebo protože chceš právě posunout svoje auto o dva levly dál, tak je pro tebe tohle video jako dělaný. Dneska si řekneme, jak vybrat správnou pneumatiku. Protože přestože to může vypadat, že to je jednoduchý, tak výběr pneumatiky jednoduchý není. Rozhodně není jednoduchý. Protože už jenom. Podle toho, na jaký auto to budeš dávat, se nám to bude velice lišit. Protože jestli budeme hledat pneumatiku pro rodinný kombík, anebo pro sportáka s pohonem zadních kol a rozložením váhy 50 na 50, tak ty pneumatiky prostě budou jiný. A čím dál do sportovna deš, tím více ti to rozvětuje a tím víc je to složitý. Ale dneska, jak říkám, velice základně a možná, možná někdy zabruslíme do něčeho složitějšího. První věc, která tě na pneumatice bude zajímat, je její označení, který je tady a každá pneumatika ho má. 235 na 40 ZR 1794 2TB. To je všechno, co ti stačí pro to, aby si věděl, jaká pneumatika před tebou stojí. První číslo 235 je asi jediný, který z tohoto dává smysl. A to říká, že pneumatika má na šířku 235 mm tam nic složitého není, ne. Fakt je to takhle jednoduchý. Na 40 neříká, že to má na výšku 40 mm, ale říká, že to má na výšku 40% ze šířky. Takže nějakých 9,4 cm. Což už úplně tak smysl nemá. Protože pokud se nám to první číslo změní a budeme mít, co já vím, 205 na 40 a nebo budeme mít extrémně širokou 245 na 40, tak to znamená, že ta vejška bude úplně jiná. A je potřeba nad tím přemýšlet a vždycky si dobře počítat. Proč se někdo rozhodl to dělat v procentech? Nemám sem menší ánung. Co je ale důležitý, vejška udává dost velkou informaci o tom, jak se pneumatika bude chovat. Čím vyšší je pneumatika, tím spíš jde do nějakého luxusna a pohodlí. Čím nižší, tím sportovnější a tvrdší. Divili byste se, kolik můžete nízkoprofiláčema udělat na tvrdosti auta. Takže to je první informace, podle které se chceš rozhodovat. Tohle číslo. Pokud chceš sportovnější, tak tě zajímá nižší. Pokud chceš luxusnější a pohodlnější, tak tě zajímá vyšší. K prvnímu číslu ohledně sportovnosti se obecně dá říct, že čím širší pneumatika, tím lepší. Za sucha a v létě? Protože máte mnohem větší trakci, čím větší trakce, no tím větší trakce. Na druhou stranu, tím větší valivý odpor. A to znamená, že čím širší pneumatika, tím víc to budeš rád. A vím to minimálně z vlastních zkušenostech, protože na Mustang mám na léto obrovský široký pneumatiky. A fakt ta spotřeba je třeba volitr jinde. Takže pokud hledáš pneumatiku pro auto, který by mělo jezdit za levno, tak uší pneumatiky je ta cesta, kterou chceš šít. Pokud hledáš pneumatiky, který tě podrží i v zatáčkách pod velkým náporem, tak chceš širší. Výjimka je samozřejmě v zimě, protože v zimě, a když jsou takové ty blečky a různé hnusné věci na zemi, jako třeba sníh, tak je uší pneumatika lepší, protože tím líp projede. A v aquaplaningu je taky o něco málo lepší. Dobře, tak to máme první dva údoje. ZR. Z je údaj, který na pneumatikách moc často nenajdeš. Nebo minimálně ne na normálních pneumatikách, protože to značí, že tahle pneumatika dokáže jet víc než 240 km za Proč je to tady a proč je to tady napsaný po druhý, nevím, prostě to nemusí nutně dávat smysl. R značí konstrukci pneumatiky a ve většině případů, pokud si nekupuješ pneumatiku na traktor, tak je tam R, což znamená radiální. Což je způsob, jak je ta pneumatika vytvořena. Opět můžeme se pobavit o tom, proč se radiálně používá, ale v nějakém dalším videu. 17 pak značí vnitřní průměr pneumatiky. A opět v jiných jednotkách, protože z nějakého důvodu milimetry, procenta, kilometry a palce. Takže to značí velikost v palcích. Samozřejmě potřebuješ, aby se ti to kolo, na který to dáváš, ten disk, aby měl stejnou velikost, protože ti to jinak fungovat nebude. To znamená 17 palců. 94 pak je nosnostní index, který říká, kolik na tu pneumatiku můžeš dát. Pokud to nebudeš kupovat na nějakou šíleně velkou besty, tak tam pravděpodobně najdeš 94. A 94 znamená, že to je 670 kg na jednu pneumatiku. Tohle je atribut, který tě moc nebude zajímat, protože to moc neříká o vlastnostech té pneumatiky, ale je dobrý se kouknout do velkého techničáku, jestli to je to správný. Posledním a nejméně smysluplným parametrem jsou rychlostní indexy, protože pokud neznáš hodnoty k tomu písmenu, tak to není moc jednoduchý určit. Začíná to písmenem A a číslem, pak to chvíli je abeceda, přičemž ty písmena za sebou znamenají o 10 km do pak je za písmenem U písmeno H, který znamená 200 km za hodinu. Následně VR, který říká více než 210 km za hodinu. Pak jednoduchý V, který říká 240, dvojitý V, který říká 270, Y, který říká 300 a následně ZR, který říká více než 300 km za hodinu. Každopádně tohle je další atribut, který se musí shodovat s techničákem, kromě zimních pneumatik. Tohle celé označení je pro vás důležitý a to, co můžete na svoje auto dát, najdete právě ve velkém techničáku, který vám teď seberou. Takže předtím, než budete odezdávat velký techničák, tak se vyfoďte, ať to máte někde uložený. Zpátky k rychlostnímu indexu na zimákách. Rychlostní index u zimních pneumatik úplně tak trochu neplatí. A nemusíte mít ten, který máte napsaný v techničáku protože já mám v techničáku velký rychlostní index, tak žádná zimní pneumatika nemá takový. Oficiálně, a to si nedělám srandu, ve chvíli, kdy si koupíte zimní pneumatiky, které mají nižší rychlostní index, tak si musíte dovnitř do kamery na viditelné místo napsat, jakou novou maximálkou můžete jet. Nikdy jsem neviděl nikoho, že by to udělal, ale prostě měli byste. Obecně si troufnu ale doporučit držet se v mezích, který máte ve velkém techničáku, protože když byste byli v nějaký nehodě, kterou byste nejbože způsobili a likvidátor by zjistil, že jste ji způsobili kvůli špatným pneumatikám, tak se potom někdo může velice intenzivně vozit. Takže je dobrý to držet s tím, co máte v techničáku. No a pak je tady spoustu dalších informací. Další důležitá je v dot kódu. Tam vás budou zajímat poslední čtyři čísla, které říkají týden a rok, kdy pneumatika byla vyrobená. Konkrétně 47. týden, 19. rok. Pokud budete hledat sportovní pneumatiky, tak vás ještě zajímá E, -čko, který říká, že to je homologovaný pro provoz. Pokud budete kupovat semisly, který nemá E, -čko, může být semisly, kterou to homologaci má a nemá i tady, tak uh, to může být problém, protože ji po vás někdo může chtít vidět. V sportovních pneumatik najdete další atributy, jednak treadwear, který označuje, jak rychle ta pneumatika bude mizet. Tady je stovka, stovka je v podstatě nejnižší, tisícovka je nejvyšší, takže tahle pneumatika toho moc nevydrží. Na druhou stranu lepí jak prase. Traction udává trakci za mokra. To znamená, kolik g ta pneumatika dokáže udržet. Pokud hledáte sportovní pneumatiku, tak je to atribut, který vás bude rozhodně zajímat. AA znamená víc než 0,54 G na asfaltu a pak to postupně klesá obecně, pokud hledáte pneumatiku, kterou víte, že budete používat možná i jindy než jenom za sucha, tak je tohle atribut, na který se dává smysl koukat. Druhý důležitý atribut při sportovních pneumatikách je temperature, teplota. To má tři hodnoty. A, B, C a udává, při kolika kilometrech za hodinu ta pneumatika dokáže udržet své vlastnosti. Ačko znamená 115 mil za hodinu a víc, protože Amerika. Proč tam nedat zase jiný veličiny? B -čko znamená 100 mil za hodinu do 115 mil za hodinu a C -čko znamená 85 až 100 mil za hodinu. Teplota vůči pneumatice je extrémně důležitá. Minimálně při sportovním použití, o tom si ještě určitě popovídáme. Obecně teda, čím vyšší, tím méně sportovní, čím širší, tím víc sportovní. Velice jednoduchý, ale rozhodně to není takhle jednoduše. Co na to říkáš ty? Jaký máš ty oblíbený pneumatik, na který by si nedal dopustit? Zkoušel jsi tyhle, nebo ne? Nebo máš jaký lepší? Jsou advany lepší? Napiš do komentu a nezapomeň, klikně na to tlačítko odběr. Páč nám to pomůže.